především, že pokojné soužití s muslimy v Evropě nesmí znamenat konec, nesmí znamenat islamizaci Evropy, protože ta by znamenala konec těch hodnot, o kterých jsem se zmínil a které my považujeme za ústavní hodnoty evropské civilizace. A to je řečeno i ústy třeba Soudního dvora Evropské unie. Že je to možné, to už teď doložil Tomáš, ale máme jiné příklady ve světě. Máme Indonésii, 250 milionů lidí, kde to funguje. Fungovalo to, doufám, že zase bude fungovat plně v Turecku, i když tam teď jsou tam nějaké, řekněme, otazníky. Tedy mluvíme o situacích, kdy existuje sekulární stát s muslimskou většinou obyvatelstva. To je mimochodem zajímavé doktrinálně porovnat, protože to znamená, že islám je slučitelný s demokracií. Je otázka, zda z pohledu islámu je to doktrinálně správné, protože uznat demokracii, tak jak ji chápeme my, znamená uznat, že nejenom, že jsou si muži a ženy rovny, ale že je si roven nemuslim s muslimem, což podle islámských psaných pramenů tedy rozhodně není pravda. Jo? Ale je vidět, že v praxi ty modely fungovat mohou, to je fajn. Druhá věc, kterou chci ještě říct, že považuji za hlavní příčinu výživé islamizace nikoliv úsilí muslimů samotných, ale také slabost Evropanů při obhajobě evropských hodnot, těch hodnot, o kterých jsem se zmínil. Myslím si, že tuto tezi není potřeba moc obhajovat, kolikrát jsme vyšli do ulic, když jsme měli za to, že je našim hodnotám ubližováno. Zatím jsme se spíše omezovali na to, že jsme kritizovali kde koho, ale do těch ulic jsme alespoň u nás nevycházeli. Považuji za něco, co by se mělo říkat nahlásit ta třetí teze, že prostě kdo nechce respektovat ty hodnoty, kdo nechce respektovat právo v evropských zemích, evropskou kulturu, no tak by si měli hledat nějaké jiné bydliště, kde se bude cítit vlastně. Všeobecná deklarace Organizace spojených národů každému člověku dává právo, aby si zvolil místo svého pobytu podle toho, kde se mu chce. Tak já si myslím, že tohle je dobrý důvod pro využití tohoto práva, které mezinárodní právo nám všem poskytuje. Konečně se domnívám, že sebevědomá Evropa by měla také vyžadovat určitou reciprocitu a požadovat svobodu náboženství tam, kde zejména ty státy přijímají rozvojovou pomoc od nás, že by svoboda náboženství měla jít ruku v ruce s pomocí, kterou Evropa všechny zemí poskytuje. Poslední slide, jak tedy dál, to předpokládám, že je potřeba trvat na hodnotách, které máme a kterých chceme žít. Neustupovat v rámci špatně uchopeného multikulturalismu požadavků všech možných menšin. Kdybych to měl formulovat jinak, ze setkání s jinými civilizacemi, s jinými národy, s jinými rasami, Evropa vždycky bohatla, abych byl dobře pochopen. Takže já jsem proto, aby se obohacovala i nadále. Ale domnívám se, že do multikulturalismu nesmíme zahrnovat i možnost, jak to řekl, nedodržovat právo země, ve které vidíme.
Bohužel tohle to se ve formě takzvané pozitivní diskriminace děje a řežeme si tedy větev pod vlastním pozadím. Dále je potřeba vycházet ovšem v tom dialogu s islámem z určité umírněnosti, ne ze strachu, prostě nelze přijmout myšlenku, že každý muslim je potenciální terorista, to není vůbec pravda a naopak dialog s tou muslimskou komunitou považuji za naprosto zásadní pro cestu před v této oblasti v Evropě. Ten třetí bod jsem přehodil, ten už jsem vám tedy řekl. Dalším bodem inkluze muslimů do společnosti je součástí toho, o čem jsem mluvil. Tedy je potřeba, aby muslimové přijímali hodnoty, evropské hodnoty země, včetně právního řádu země, ve které žijí. To je obsahem předposlední a poslední odrážky mojí prezentace. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme panu Kutu Svobodovi za jeho přednášku.